Dvakrát jsme tu už dnes měli snídaně a budeme je mít i po třetí. Řada lidí žije zdravě a ráno si dopřává mysli. V obchodech je nabídka na první pohled široká, ve skutečnosti je ale i ve srovnání s nabídkou ve světě velmi omezená. Martin Wallner a Tomáš Huber se proto rozhodli, že vyjdou vstříc všem milovníkům mysli, kteří zatím své chutě nemohli uspokojit. Dobrý den. Dovolte mi, abych nás představil. Já jsem Tomáš Huber, tohle je Martin Wallner a přišli jsme vám ukázat náš projekt Mixit.cz, díky kterému si můžou lidé na internetu namíchat vlastní směs mysli z prémiových surovin. Tam vlastně tady přidáš domů a my bychom vám rádi dali ochutnat, pokud toto stojíte. Já mám hrozně rád to ovoce, co je to jenom jako takový to nenamíchaný mysli. To liofilizované ovoce, sušené mrazem. Spolužáci z Vysoké školy ekonomické Tomáš a Martin s nadšením rozjeli svůj mixovací biznis. Prokousali se startovacími potížemi a teď stojí před rozhodnutím, jak rychle a v jakém objemu se rozvíjet dál. Na Mixit.cz vlastně máte tu možnost si jednoduše namíchat přesně tyhle ty mysli, které jíte v těch jednoduchých krocích, že si vyberete cereální základ, pak do něj přidáváte různé sušené ovoce podle chuti a nakonec přidáte oříšky. Ta aplikace vypadá takhle, je to jednoduchý velice, si překlikáváte jednotlivé záložky a vlastně pouhým klikem si tady plníte ten tubus do té vaší finální směsi, kterou pak dostanete domů nebo si ji vyzvednete. Máme spoustu myšlenek, jakoby vizí do budoucna, jak z toho udělat opravdu nejen vysokoobrátkový, ale i vysokoobratový biznis. Takže, chceš začít? No, povídejte. Takže požadujeme 2 miliony korun za 10% podílu ve společnosti s tím, že vlastně pokud ty 2 miliony, pokud by vás zajímalo vlastně k čemu by byly využity, tak 500 tisíc je pro novou provozovnu, 500 tisíc je na optimalizaci výroby a expedice, abychom to celé zjednodušili. 200 tisíc bychom rádi investovali do online marketingu a 400 tisíc bychom rádi použili do produktového portfolia, do jeho rozšíření, kde máme už teď naplánované a v přípravě šejky, sušenky, pečené vlastně a ovesné kaše, které už v současné době prodáváme. Je skvělé vidět projekt, který má nějakou historii. To není úplně jenom nápad. Tak by mě zajímala nějaká čísla za rok 2010, dejme tomu 2011, obrat, zisk. Tak ta čísla, ta jsou zhruba taková, že máme zhruba necelých 10 tisíc zákazníků, z nich zhruba polovina už je jakoby stálých, vrací se, s tím, že jakoby teďka už ty obraty jsou zhruba měsíčně kolem 400 tisíc korun. Ty obraty stále rostou a ta návštěvnost našeho webu a zkrátka počet objednávek stále roste. Co budete dělat za 3 až 5 let? Jinými slovy, jaký plánujete exit? No exit bychom, asi exit neplánujeme. Nám se ten biznis líbí natolik, že ho chceme rozvíjet dál a dál. Mm-hmm. A kde se vidíme, to je zhruba hala za Prahou, která bude vyrábět jak do obchodních řetězců, tak vlastně stále ten internet určitě, protože tam vlastně vidíme tu největší přidanou hodnotu v tom samotném mixování. Čím víc porostete, tím víc budete muset investovat do té výroby. Není pro vás jednodušší si tu výrobu zadávat externě? Proč musíte mít vlastní výrobu? Ta výroba tam je vlastně, my tam kontrolujeme kvalitu, my tam hlídáme veškeré vlastně ty postupy. Dá kontrolovat externě. No a co bychom dělali? Potom už jenom marketing přes internet. My, když si uděláme svoji míchádlu, tak tím neuděláme chybu, že? Uděláte, protože si tím zvýšíte si tím capex. Zdá se, že tady proti sobě stojí dvě koncepce rozvoje. Michal Rostok by chtěl výrobu maximálně delegovat na někoho jiného, aby firmě Mixit nevznikaly investiční náklady, které budou potom mnoho let amortizovat. Tomáš a Martin si myslí něco jiného. Když někomu dáme vydělat tím, že to namíchá pro nás, tak zase my si tím připravíme o část zisku, že jo? Možná to dokážu dělat levněji, to je jako otázka, to musíte zjistit. Já si, pánové, myslím, že prostě nemá cenu vymýšlet kolo, jo. A rozjíždět výrobu znamená doopravdy najímat technologa, někoho, kdo bude nakupovat, někoho, kdo bude dohlížet na tu výrobu, někoho, kdo se bude starat o logistiku. Tak to všechno už vlastně děláme. No dobře, jasně, já vím, ale prostě neděláte to na úrovni 300-500 milionů korun.
A jestliže tady existují firmy, které tohle umí na úrovni 300-500 milionů korun obratu, a vy jim to zadáte co by službu. Já bych v tomhle rád oponoval tím, že ty firmy to do dneška nerozjeli tyhle velký, protože jim se to zkrátka neplatí. Už jste zaznamenali nějakou konkurenci nebo pokus kopírovat vás? Protože samozřejmě je tady na trhu jedna firma, pro kterou by to asi bylo poměrně snadný. Pominu vaší logistiku a spíš surovinovou. Pokus jsme zaznamenali, ale... No, jsou to takový vlastně menší pokusy a většinou to ztroskotává hned u toho zárodku, že to vlastně ani, jako když si to vlastně pokusí rozjet do nějakých asi čísel, které by jim přinášely užitek, tak předtím ještě skončí, protože ono opravdu v tom začátku je to jako dřina bez vidiny vlastně jakoby něčeho, protože všechno se musí vracet nazpátek. Hlavně my jsme, jakoby tím, že jsme byli první, tak nám šly ty média hodně na ruku a i přesto ty začátky byly jako opravdu tristní. Měli jsme jeden tubus denně, v první měsíc třeba jsme prodávali a tak dále a museli jsme se s tím poprat a věřit v to, takže tohle si myslím, že i spousta těch možných konkurentů asi nepřekousne. Jak přesně to děláte teďka? Jenom ať já se poučím. Máte suroviny v nějakých větších pytlech nebo nějakých Máme nádobách? vlastně připravený nádoby, nadepsaný samozřejmě a připravuje se to přes vlastně takovou míchací mísu, která má otvor, na který se vlastně nadá potom takový sáček, protože vlastně to myslí ještě balené v sáčku, takže to se tam nadá vlastně a vysype se to do toho. A je to celý ještě spojený s váhou, takže vlastně vy tam přisypete a vidíte vlastně váhu a změnu té váhy. Buďte tak hodní, popište mi ještě prosím ten proces toho fungování. To znamená, že já ráno přijdu do práce, najdu si vaši webovou stránku, namíchám si tam online svoji směs. Za jak dlouho mi to dodáte? A co se děje mezi tím? Tak my teď v současné době nabízíme poštu, PPL, nenabízíme zatím kurýra kvůli ceně hlavně, a protože plno našich zákazníků není vlastně pražských. Takže to dodání tam je vlastně, že my uzavíráme objednávky. Může to být druhý den. Tak, no. Nebo takhle, jsou lidi, kteří, když chtějí, zavolají na linku, kterou máme zkrátka v té provozovně a zavolají si kurýra ještě ten den. Prostě mají svého kurýra, kterého si objednají na vlastní náklady, ale jsme schopni do druhého dne, pokud si neobjednáte v 10 večer. OK, takže tady je moje nabídka. Já bych vám dal 1 milion korun za 25% společnosti. Mám podmínku, že budete oba dva pracovat na 100% jenom v tomhle tom. A další podmínka je, že se lidově řečeno vybodneme na tu výrobu a optimalizaci výroby a expedice, protože za milion no tak maximálně plivneme do moře. Budeme si to dělat externě, dokud to jenom trochu má smysl. A ještě si jednou ověřím, že neexistují konkurenti. Já si myslím, že jste docela dost přestřelili tu požadovanou částku. Já si myslím, že pokud jsou tady jiné možnosti, než investovat do vlastní výroby a na tom určitě po nějakou dobu ušetřit, tak si myslím, že to je zajímavá cesta. Ze mě určitě budete mít zákazníka, ale ne investora. Nemám zájem. Jedno, nemám zájem a jedna nabídka na polovinu požadované částky, ale za podmínek, s kterými Tomáš a Martin nesouhlasí. I další investoři zvažují svoje angažmá, přestože se zdá, že oba podnikatelé firmu Mixit nadhodnotili. Já vám dám nabídku 500 000 korun za 12,5% v případě, že se někdo z kolegů připojí a dorovná. Já mám technickou poznámku z předchozích projektů. Bylo dost často 3 investoři moc, takže Margareto, pochlap se. Takže já mám nabídku 1 25% a s výrobou mám stejný názor jako vy. To jsou všechny nabídky teďka, které máme k dispozici. Možná ještě ne. Tak já jsem tady nechal kolegy špekulovat o těch nabídkách. Pánové, já vám držím palce. Jsem váš zákazník, ne váš investor, protože tyto typy do lokálních biznisů nejsou moje investice. Proto nemám zájem. Takže jestli mohu shrnout, Margareto, pochlapíš se? Pochlapím se, navyšuju svoji nabídku na 1 milion korun za 25% podíl s podmínkou toho, že se podíváme na výrobu a logistiku. Tak ukázat vám výroba a logistiku, s tím problém nemáme. To není o ukázání, to je o zabití. Já zabijte s tím. Všechny tam, co to tam míchají. Tak zase nemusíme asi možná.
To, co máte, tak to se samozřejmě bude dál vyrábět, ale další věci se budou zadávat. Já taky rád dělám všechno sám prostě, než abych to delegoval, protože kdykoliv super, jsem něco tak máte delegoval, rozhodčí, outsourcoval, tak to dopadlo tak, že Máte, nějakým problémem. můžete si namíchat investory dle libosti. Nabídka Johna Vaňhary, který by chtěl zachovat výrobu, ale není kompatibilní s nabídkou na druhou polovinu peněz od Margarety Křížové nebo Michala Roztoka. A tak Tomášovi a Martinovi zbývá pouze jedna možnost. Teďka teda, aby jsme se to zhrnuli, tak jsou dva investoři, každý 25%, tím pádem 50%. No. Tak to se nám nelíbí asi. No. Chcete se poradit chvilku? Ale já vám to osladím ještě, jo. Pokud nám ty peníze vrátíte, tak půjdeme na každý, aspoň já teda, doufám, že Margareta bude souhlasit, tak půjdeme třeba každý na 15%. Já bych radši na 20. OK. Jinak řečeno, po té, co nám vrátíte naši investici, tak vy máte 60 a my máme 40. Jasně definované podmínky, včetně externí výroby a budoucího snížení 50% podílu investorů, se pánům z firmy Mixit.cz ale vůbec nelíbí. Porada je proto velmi krátká. Tak jsme se poradili. A asi Budeme stát tu vlastně tady za tím naším. budeme při zdi, víte co. Takže nejdete do toho. Tak Já se nemůžu své vzdát svého dítěte takhle jako jednoduše jako prásknout mu. Rozdíl mezi živnostníkem a podnikatelem je v tom, že podnikatel se nebojí rizika. Vy se viditelně bojíte. Ano, držíme palce. Já jako váš zákazník vám držím palce. Tak aspoň tak. Máte nový zákazníky. Děkujeme. Děkujeme, nashledanou. Díky, nashledanou. Jo, tak Můžeme to tady? Jo, určitě. My to nesníme. Možná. Já jo. mě docela překvapilo to, že například pan Roztok má názor na výrobu takový, že vlastně ta výroba samotná není přidaná hodnota a dá se nějakým způsobem řešit externě, což my opak v té výrobě vidíme vlastně tu přidanou hodnotu naši. Když víme vlastně, co je v tom zainvestováno, tak vlastně ta nabídka, která padla, tak nebyla pro nás už tak zajímavá, jako ta, kterou jsme vlastně přinesli my. Hezký biznis. Šikovný, funguje jim to. Že je omezený ten trh tady, že na tom nevyděláš velký profit. Po tomhletom vlastně se těším na to, až zítra půjdu do práce a firma pojede tak, jako jela doteď a bude růst tak, jako doteď. No.